Dostal jsem dneska ráno poštu. Odko? No, nevím. Adresováno na Městkovi Černé Huby. No, až se tady ve městě zavedu, náměstek Černý Huby může být docela fajn flag. Hele. Poslyš, Barte, udělej mi laskavost. Já nechci, abys tam dneska ráno chodil. Nad těmahle lidma nezvítězíš a děláš, co děláš. Tyhle tě nikdy nepřijmou. To jsem rád, že nejsou nabitý, co? Jako za starých časů. Jak jsem říkal, jakmile se zavedeš, musí tě přijmout. Tak zatím. Hodně štěstí!